Je právě 10 hodin 15 minut, kdy naše redakční 603 projíždí ulicemi krajského města Hradce Králové. Všude je poměrný klid. Pouze na rozích ulic postávají hloučky občanů a vášnivě diskutují. Nikde zatím jsme neviděli ani jediného cizího vojáka. Avšak před obchody s potravinami je přece jenom vidět určitá nejistota, určitá změna proti běžnému stavu. Vytvářejí se tam fronty a zřejmě lidé přetuše budoucích dnů nakupují. Jistě to je zbytečné, no ale to v této chvíli ještě nemůžeme posoudit. I zde je stále ještě poměrný klid. Pouze před domy stojí obyvatelé a vyčkávavě hledí k závodům naftových motorů, kde zřejmě u Českomoravské Kolben Daněk už podle posledních zpráv stojí jednotky polské armády. Přijíždíme na kopeček směrem k letištím a už je vidíme před námi u hlavní brány závodu naftových motorů stojí velká kolona cizí armády. Podle předběžných informací, jak už jsem řekl, to jsou zřejmě Poláci. Blížíme se k ním. Kolona je ve vzdálenosti asi 150 metrů a podle předběžného odhadu může čítat tak 150 až 200 vozů. Zatím stojí. Ovšem, jak už nám před chvílí řekl předseda Východočeského krajského národního výboru Josef Gräser, jsou polské jednotky připraveny vstoupit dnes poledne do ulic krajského města. Soudruh Gräser při této příležitosti upozornil, že je třeba zachovat nejvyšší klid, protože se s polskými vojáky jedná a polské vojsko vyslovilo přesvědčení, že tu nedojde k nějakým nepředloženostem. Právě projíždíme podle polské kolony. Vidíme tu nákladní vozy polské armády, polští vojáci v plné zbroji, vidíme tu osobní auta, vidíme tu obojživelníky a vše připraveno na poli naproti ČKD protiště k okamžitému odjezdu. Vidíme i obojživelná vozidla, která s rozvěstičenými hlavněmi kulometů míří směrem k nebi. Tady je polský vysílací vůz, ten zřejmě má za úkol asi spravovat velitelství svých armád o situaci, která zde je. Kolona zatím odpočívá, ovšem nevíme, co učiní v nejbližších chvílích. Právě vidím, že od Jaroměře přijíždí další kolona cizích armád. Podle oblaků dýmu kolem nich je vidět, že jde o pásová vozidla, zřejmě o tanky. No, situace se nikterak nejeví růžovou a můžeme tedy očekávat, že velení polské armády splní svoji hrozbu nebo svůj slib, že v poledne vtáhne do bran našeho krajského města. No přátelé, vy jako Čechoslováci, tak co? Já myslím, že nejhorší na tom bylo, pokud jsme teď mluvili s některými příslušníky sovětské armády tady byli, tak ti vůbec neví, o co jde. Ti vůbec nejsou informováni, proč se vlastně přijeli. No podléhají rozkazu vyššího velení, to je celkem logicky, že? Rozhodně je to velmi neuvážený krok, že se znemožnili před celým světem nakonec. Tím vlastně uškodili jenom tý sami sobě. Tím to nijak tedy neposílili naši důvěru, což je pravda. Ať táhnou domů. Tady nemají co dělat, to je naše věc a jak si to uděláme my, tak si to uděláme, nikdo se do toho nemá měšovat. Vy jste tady z ČKD nebo? Ne, my jsme z Malšovic. No. Nás to samozřejmě velmi překvapuje, a zvlášť ta informace, že v poledne mají vstoupit si ty jednotky do krajského města a provést okupaci. Je to lumpárna. Nepustí tam. Je to lumpárna strašná. Po 20 letech zase. To je hradecký posádky. No tak vojsko hradecký posádky nedostalo příkaz od svobody. Ovšem tlumočili nám svý rozhodnutí a svý přesvědčení, že jakmile prezident je vyzve, tak půjdou. Budou plnit rozkazy, no že by je vyhnali, pochybuji, protože jich je zřejmě asi moc. Doufejme, že se i toto dost kruté a nepříjemné zjištění snad nějak napraví, no. A že... věřili celý 20 roku. Ale těžko budou napravovat, co udělali. Já vím asi to, co víte vy. To znamená, že ve 23 hodin vstoupili na naše území. Vidíme, že se kolona vojsk blíží a jedná se zřejmě opět o polské jednotky. Podíváme se na ně trochu blíž. Na nás začnou přílet. Nyní uslyšíte hukot prvního doprovodného vozidla, které právě zabočuje směrem na krajské město.
Je to velký obrněný transportér. Na něm sedí tři muži. Plné zbroji. Za nimi projíždí štábní vozidlo polské armády, označené značkou Varšavského paktu. A přijíždí kolona tankových vozidel. Blíží se polský tank, který zahýbá směrem k ukrajinskému městu. Slyšíte rachot jeho pásu. Vojáci po zuby ozbrojení, pistole u pasu. To je nás nepřejeď. A další. Přijíždí třetí tank. Čtvrtý tank. Všechno směr Hradec Králové, ničí nám dlažbu, trhají kusy cementu. Přátelé, to není možné, to není správné. Tyto tanky, které právě projeli nám v 45. roce, přinášely svobodu. A ne-li tyto, tak aspoň podobné. Ale co nám přinášejí dnes, to se stává velkým otazníkem našich příštích dnů. Hradec bude za chvíli asi zřejmě pevně sevřen v prstenci přátelských, i když cizích vozidel. Takže v Československu už nebude nikdo, kdo bude říkat se Sovětským svazem na věčný čas. Co říkáte tomu, když to tak vidíte? Ty silnice, jak jsem projížděl. Bylo to dobytko, jak to řekla ta slečna v Praze. To je pravda, ano. My musíme tedy být teď jednotní a musíme vydržet. Nevíme zatím. Co bude? V čem? Když to bylo v Rusku se Stalinem, tak se do toho nikdo nesměl míchat, ale oni se nám do nás míchají, že jo? No ale těžko to budou napravovat, co udělali. Už těžko. Nikdy v životě už se to nemůže dělat. A mezi příjezdem dalších desítek polských obrněných transportérů a tanků, které míří silnicí na Předměřice, právě přistála v prostoru ČKD letiště polský vrtulník. Dost podivné respektování suverenity svobodného státu. Polský vrtulník na území naší vlasti. Dobrý den. Rozhlas československý. A co u nás? Tak vám rozkazali? No, tak vám rozkazali? A my svobodní. My svobodní, ale? Tak to je svobodní? Proč mlčíte? Oni nesli, oni to mají nabízený. Polský vojín mlčí. Pane důstojník, československý rozhlas. Rádio. Vy nemůžete hovořit s námi se mnou? Pár slov. Nět. Kulometi. Prosím? Kulometi. Kulometi? Tak. Aha. Tak budou založit kulomety. Kulometi, jo. Rozhlas, který posloucháme, vaši lidi myslí, že to je svobodná Evropa. My ty hlasatele známe, my to jsou lidi, kteří posloucháme 10 let. A co vy u nás, tovariši, co vy u nás? Na cvičenia. Na cvičenia? A my mě povolali na cvičenia. A proč máte vás zrobit? A proč máte vás rozkaz je gazeta. Jistě, souhlasím, rozkaz je rozkaz pro vás. A. Vy musíte uposlechnout toho dobře. Rozkazu. A vy byste stříleli do svých českých bratří. Nestříleli? Řekněte mě to. Byste do nás stříleli. Nevíme, no nevíme, ale proč? Nevíte. My ani kamen nezvedneme. Já ti podám ruku, poklepu ti, budu se s tebou objímat všecko. A vy k nám tanky, no co? Soudruzi. No přátelé, okolo polského vozidla se tu shromáždil opět veliký dav převážně mladých lidí. Co vy tomu říkáte, že k nám přijeli Poláci takhle? Pojďte sem k nám. Já jsem Čožík a můžeme to jedně odsuzovat. Kdyby přijeli na páteřskou návštěvu, tak je milé rádi uvítáme. Tak jako oni vítají nás v Sopotu nebo v Měnzizdrojích. My bychom je rádi vítali v Tatrách nebo v Karlových Varech. Ale rozhodně ne s válečnou technikou. A v plné bojové pohotovosti. To nás na vás tedy mrzí. To vyříte svým velitelům. Rozumíte mě trochu, co říkám? Trochu rozumíte. My jsme se tady nepletli přece soudruhům z Polska do jejich věcí, které měli v Poznání v 54. nebo v 56. roce, že jo? A myslím, že by bylo taky správné, aby se soudruzi nepletli do našich věcí, které jsou naši, čistě jenom naši vnitřní záležitosti. Mm-hmm. Vy nám něco řeknete, jo? Můžete mluvit? Rozumíte mě trochu, co říkám? Vážně, trochu rozumím. My jsme se tady nepletli přece soudruhům z Polska do jejich věcí, které měli v Poznání v 54. nebo v 56. roce, že jo? A myslím, že by bylo taky správné, aby se soudruzi nepletli do našich věcí, které jsou naši, čistě jenom naši vnitřní záležitosti. Mm-hmm. Vy nám něco řeknete, jo? Ne. Neumíte mluvit? Umí, ale no, tady mi to vyskovat, já můžu mluvit, o čem? Či paní může mluvit po polsky? Na návštěvu přijechali manévry. Manévry. Všechno u vás to označili manévry. U vás. Manévrovka do Bakovského.
manévry paktu Varšavského, aha. Ale bez Československa. Bez Československé armády. Já, na co jste si teď kdo udělal? A nemá. Já bych se zeptal. Jsem na manévrech. Máte ostré náboje? Cvičebná munice. Cvičebná munice, mohl bych vidět, ukázat tu cvičební munici? Já. Máte cvičebná munice? Ukažte mě cvičební munici, jestli máte. No to, veškáte můžeme pokázat. No ukažte mě, já bych chtěl vidět. Tajný, no, tajný. Jsme bratři nebo dveře. Vy jste poprvé v Československu. A zrovna na takovouhle návštěvu. Vrtulník nám tady trochu kazí. Poslech vážení přátelé, ovšem my si rozumíme. Prosím vás, náš bezprostřední bojem se setkání s polskými ozbrojenými jednotkami. Nesmějí s námi hovořit, jejich tváře se však nezdají zlé. Zdá se, že k nám nemají nesympatie, ale zdá se také, že budou plnit svůj rozkaz.